Ahoj pinkysáci, já vás zdravím u dalšího videa s názvem Pinky Storky a tentokrát se to bude jmenovat díl o gelových nechtech. Jo, protože jsem byla poprvé na gelových nechtách a úplně tam seděly samý takový paničky, ty Vietnamčíci byli taky takový, jakoby ne že nepříjemně, ale takový bez zájmu, s tou arogancí jejich. A tak si říkám, tak to bude zajímavý, že ona, co chcete? Říkám, asi gela. A ona, a nechcete umělý? Říkám, ne. A nebo říkám, víte co, nebo tak mě dejte. Tak když se do toho paní pustila, tak říkám, čustý, úplně jak tam jela, víte co, takovým tím brusičem. No asi to znáte vy holky, ale třeba kluci neví, tak to můžu říct hned. Tak úplně takovým brusičem tam jela, ne? A úplně mi říkám, hej, tak to je hustý. A ona právě tak koukla, jako. Ale nic, dělali jsme dál, tak jsem také tam předával ty ruce, viď? Tohle, pak koukám, vzala nějaký prášek, prostě namočila to do vody, víš jak. Úplně to udělalo nějaký takový gelový povlak, říkám, cože, říkám, tak to je taky zajímavý. Pak začala se škravat takovou hranu a to jsem si právě udělala takový vtípek s ní, s paní, protože tam měla jako takový stůl, vypadalo to něco jako větrák, ale bylo to prostě, že tam propadával tím ten odpad z toho gelovaku. A tak úplně to tam tak jako smetla, ne? Tak říkám, ježišmarja, jakože mi to spadne pod nohy. A ona, ne, nemějte strach, říkám, ne, já si dělám legraci, ne. No a jsem se jako chvilku nudila, protože pokračovala v těch nechtech, víš, tak jako pozoruješ ostatní, nebo koukáš, co se děje všude kolem. A koukám tyhle, že s někým telefonuje, jako ne, přes videohovor, tak úplně jako takhle kouknu, tak úplně jako na mě koukla. Že jí jako koukám s kým telefonuje, no tak ježišinky, já jsem zvědavá šáry, no. A koukla jsem se na ten telefon a najednou mě tam telefonovala s malým synem, ne. Říkám, je, ten je hezký, ne, mi ho ukazovala. Říkám, ten je hezký. A ona najednou začala natáčet ten telefon úplně na mě, ne, tak úplně jako já, no dobrý, to zase jako jsem si říkala, no to zase jako nemusí být. Ale ne, natočila tam na mě to mimčo, ne, tak na mě koukalo a říkám kuku, protože mi koukala jenom část obličeje, tak aby tam nekoukala jen na culí. Tak říkám, hele, kuku, ne. A pak jsem chtěla říct, ale to jsem neřekla. Řekla jsem, že to sice zakomponuju do videa, ale ne, nemám ráda lhaní, tak vám to popíšu, jak to bylo. Ale měla jsem úplně říct, máma dělá nehet, víte co, jak to bylo v Teletubbies. Telefonát nečekaný, no nic, to stejně jako by bylo závěrečný. Takže nic, mám svoje první gel nechty, mrkněte se, sdílejte, jsou moc hezký a myslím si, že budu ještě na další opakování a příště si dám růžový. Nic, já musím zvednout ten hovor, tak se mějte krásně a užívejte dní, ahoj!